Moji drazí posluchačové, a teď si budeme povídat o tom, jak se malý kluk Hodně moc dokázal bát, a jak to vlastně všechno bylo s prvním rozhlasem. No jasně, představte si, moje maminka a tatínek se jednou rozhodli, že vyrazí na zábavu, jo, na takovou tu hezkou vesnickou, kde hraje ta Dechovka a všichni se tam baví a mají se rádi a pěkně se opijou a, a ráno, ráno je to divoký. No jo, ale co se stalo? Představte si, maminka s tatínkem mi řekli, seš už velký kluk, podívej se, dítě šest let, tak ty teď budeš pěkně doma a my půjdeme na zábavu a ty budeš hlídat svoji mladší sestřičku, to zvládneš. Nejsi žádnej prostě kluk, co by se doma bál žene. Jasně, jasně, že jo já to, já to zvládnu, protože já už jsem skoro dospělej, nakonec 6 let, hele, to ještě 12 let a už je mi 18, no tak to snad dám tohle sto. Tak jsem to všechno schválil. Ale, ale, chyba lávky. Já jsem prostě na večer usnul. No a tatínek mě přestěhoval k ním do ložnice, kde byly bílé peřiny. Mně se tam tak krásně spalo a měli jsme takovou hadrovou lampičku. Ona se uvnitř pálila, tak krásně voněla celou ložnicí a já spinkal. No jo, jenže já jsem se v noci probudil a teď si představte, peřina na tatínkově straně byla stažená. Lampička nesvítila, jenom zvenku do okna zářila pouliční lampa a ta osvětlovala tu peřinu spadlou směrem dolů. Mě koukaly nožky ven. A k tomu všemu jsem se pootočil a zjistil jsem, že na té peřině jsou takový čtyři drápy. To je ale hrůza. Teď si představte, že já jsem si myslel, že za mnou lezl kocour. Jo, takhle, vy nevíte, jaký kocour. No, já když jsem byl úplně malinký, tak mi můj bratranec říkal, že jestli neusnu a nebudu pořádně přikrytej, takže přijde kocour, ten drápem po mě sekne a sežere mě jako myš. Já jsem se moc bál, opravdu, hodně jsem se bál. No a teď si představte, že já jsem tam měl ty drápy. Ale já měl odvahu, odvahu jako, jako třeba princ Bajaja. A tak jsem utíkal oknu v ložnici, to jsem otevřel a přes ulici, což bylo třeba, dejme tomu, 15 metrů, tak přes ulici bydlela babička Růženka. No a ty starší lidi už hodně špatně spějí. A babička měla pootevřené okno a já jsem křičel, babi, babi, musíš sem přijít, je tu kocour. No a babičce jsem tak hodně hulákal do okna, že křičela, Lubošku, hned jsem tam a neboj se, zaženeme kocoura. No, přišla chudinka moje malá stará, sedla si u mě na židličku, přikrela mě peřinou a řekla, já ty kocoury všechny vyženu. No já jsem sladce usnul a spinkal jsem až do rána a pak jsem slyšel, jak mamka říká tačkovi, ty jsi tomu teda dal. Babča růža tady musela zůstat a víš proč? Než jsme šli na tu zábavu, říkám ti, nejprve si umej ruce a potom ze skříně vyndavej svůj oblék, ale hlavně ty ruce, když si je měl od šmíru, tak se to ukázalo na té bílý peřině, já jsem to nemohla vyprat. No, takže já byl opravdu odvážný. to nebyl kocour. To byl tatínek a jeho šmír. No ale babička zachránila mě a tak mě napadlo, když uběhl nějaký čas, že tý holce zlatý to musím zase vrátit já. No a jednou babička Růženka byla nemocná. No a mně už bylo asi 11 nebo 12 let a taťka si koupil takovej skvělej kazeťák. A představte si, On vypadal jako, když máte nějaký široký sešit nebo knihu. A takhle vypadal. Tam se dala kazeta a byl tam i takový mikrofonek a do toho se dalo mluvit, abyste se mohli nahrávat. No a protože taťka tenkrát přinesl domů ještě ze školy takový ty školní rozhlasy, co byly vždycky ve třídách na zdi. Já byl úplně nadšený. Nakonec já chtěl být zpěvákem anebo moderátorem. A to by se mi dost hodilo. Takže, když naši odjeli k babičce, já jsem trošku předstíral, že mě bolí břicho, že musím zůstat doma. Jejda, jak já byl nemocný. No a sotva odjeli, nemoc ustoupila. Ale to pochopíte, prostě někdy to je z chvilky na chvilku. Udělá se vám nevolno a zase je vám dost volno. No, a když odjeli k babičce, tak jsem utíkal do jeho dílny. Tam jsem si vzal zvonkový drát. Hele, to je takový drát, který má červenou a myslím, že zelenou bužírku. A tačka tam mělo hodně moc metrů. No a mně napadlo, že kdybych ty dráty dal k tomu kazeťáku a nakonec jsem dal ty dva reproduktory školního rozhlasu, já bych měl svůj vlastní rozhlas. A tak jsem utíkal za babičkou přes ulici, za babičkou Růženkou, která by mohla být mým potenciálním posluchačem. No jo, ale ona byla chudinka celá uslzená a bylo jí hodně špatně. No jo, ale to bylo něco pro mě, protože když babička nemůže, nemůže k hoře, tak Mohamed... No, to je jedno. Prostě mě napadlo, že babičce udělám školní rozhlas a budu jí hrát její oblíbené písničky a ještě do toho budu mluvit. No, takže z naší ložnice jsem napojil zvonkový drát, ten jsem zastrčil pěkně do kazeťáku, hele, bylo mi dvanáct, já byl dobrý. A tak jsem tam zastrčil ten drát, protáhl jsem to oknem, to jsem zavřel. No jo. Ale jak já teď natáhnu zvonkový drát babičce do okna, když mezi babičným domem a mým domem vedla silnice? Sice taková ta betonová, ale vedla. A tak jsem zvedl oči nahoru a představte si, tam byly dráty vysokého napětí, prostě všude svítily lampy, tak to tam museli být. A mě napadlo, že když nakonec drátu dám kus klacku, který je těžký, tak můžu pěkně přeházet přes to vysoké napětí ten drát a pak už to jenom hezky strčím babičce do okna a tam nakonec dám ten reproduktor. A tak jsem házel přes dráty vysokého napětí, dával pozor, aby mě někdo neviděl, až jsem se dostal k babičce. No a ty dráty vysokého napětí končily u domečku mojí babičky, takže to krásně vyšlo. Zvonkový drát jsem dal babičce do její ložnice, nakonec jsem pěkně přidělal dva reproduktory, což byl vlastně školní rozhlas. Začalo to šumět a dokonce babička slyšela i hudbu, i to, jak já mluvím. No a tak jsem třeba říkal: Tak, plavala husička po Dunaji, teď pro babičku Růženku, babičko poslouchej, je to jenom pro tebe. A babička byl můj rozhlasový posluchač. Bylo to tak skvělý a dělalo jí to radost a docela se mi zdálo, že babička už dostává zase sílu a to se měla radost, protože babička, když měla sílu, tak ona vždycky ráno ve čtyři hodiny vyrazila no do borku, to byla taková jak bych to řekl, takový malý lesík a tam všichni odváželi ten největší nepořádek, jak říkala maminka. No ale to, to, nebyl nepořádek, to rozhodně ne, protože moje babička Růženka mi odtamtud nosila třeba kamion rozbitej, on byl plechový, takže on se dal ještě použít. Nosila mi různé bábovky, nosila mi třeba zajímavý zkumavky a všechno. Víte co? Toto jen tak někde nenajdete. Já jsem se s tím moc rád hrál. Takže teď, když jsem mohl babičce vysílat, to bylo super. A když jsem věděl, že babičce bude zase fajn a bude mi zase eh, nosit zborku všechny ty krásné hračky a věci, co bych mohl potřebovat, no tak to já byl moderátor jako víno. No jo, no, jenomže ne všechno končí úplně dobře. A tak, když jsem odmoderoval a všechno jsem udělal, jak jsem měl a zdálo se mi, že můj vlastní rozhlas funguje prostě luxusně, tak si představte, že se vrátil tatínek s maminkou od babičky. No, od té druhé babičky. A byl to průser jako hrom. Představte si, můj tatínek prostě úplně nevědomně mi říká, co to děláš, zvonkovej drát přeházíš přes dráty vysokého napětí? Pro boha, co jsi s to vymyslel, kdy to mohlo zabít tebe i babičku, kdyby se dotkla toho reproduktoru? Ale to tatínek nevěděl, že já jsem tu měl vychytaný. Babičce jsem to dal kus dál od postele, takže kdyby to začalo hořet, tak Jejda, než by chytla babička, to by ještě trvalo. A mezi tím já už bych tam byl s kýblem s vodou, protože jsem si v tu chvilku myslel, že hele, elektřinu zaženu jedině vodou. A to jsme vlastně s babičkou byli na sebe napojený. A víte, jak bylo krásný, když já jsem do rozhlasu řekl, Milá babičko Růženko, a další písničku budu posílat tobě, aby si se brzo uzdravila, protože tě mám moc rád. No, tak Takhle jsem moc krásně vysílal. No, Takínek říkal: vždyť, te, vždyť tě ten tvůj rozhlas mohl zabít. No, vidíte to. Teď, když se na to vzpomenu, tak ještě trošku koktám. No, ale no, prostě dostal jsem na holou, no, asi, asi Tatínek měl pocit, že si to zasloužím. Ale já byl stejně šťastný, že babičce už je lípa, že mi neuhořela, že se vlastně vůbec nic nestalo. Bylo to fajn. Tak takhle to dopadlo s mým rozhlasem. A já se už teď budu těšit, až se setkáme zase příště. Tak zatím, ahoj, váš luboš.